všichni, já jsem Laura a vítejte na mém kanále Laurastic. Je chvilka po Vánocích, tak jsem se rozhodla vám natočit, co jsem dostala k Vánocům, tak můžeme jít na to. Jako první se vám ukážu, je tady tohle 3D pero. Ze začátku to je docela těžký, ale když si to už párkrát zkusíte, tak se už s tím naučíte. Byly tam k tomu takovýhle šablonky, ještě takováhle jedna a vlastně vy potřebujete k tomu náplně, takže jsem dostala i tady ty náplně do toho. Jako další jsem dostala tady ty džínový kraťasy. Já už teda sice jedny mám, ale už jsou mi malý. Jako další tady máme takovouhle sovu Hedvigu z Harryho Pottera filmu a bylo tam k ní takovéhle přání jako obálka. Potom tam byl takovýhle bydýlko a byl k ní ještě hřeben, takže ji můžu česat a vlastně já ji teďka mám vyplou, ale když tady ze zádu to má jako funkce a když jí máte zaplou a říkáte jí takhle pomalu Hedvigo a hledíte jí u toho na hlavě, tak ono vám otevře takhle zobák a vy tam můžete vstrčit tu obálku a potom, když jí tu obálku vyndáte, tak ona se začne radovat, že jako tu obálku doručila. Jako další jsem dostala tady z toho plišáka Styče, který je roztomilý a můžu si ho i přilepit na okno. Jako další jsem dostala tady ten mikrofon od značky JBL a jak vidíte, tak jsem dostala i takovýhle přehrávač k tomu a je to na domácí karaoke, takže můžu zpívat. Jako další tady máme tuhle voňavku od značky Guess a hrozně hezký voní, takže to fakt doporučuji. Dále tady máme takovýhle zrcátko, který se dá takhle zavřít a vevnitř vypadá takhle. Dokonce i svítí, ale já ho mám teďka vybitý, protože to je na nabíječku. A tady máte i takovýhle malý šuplíček, takže tam si něco můžete schovat. Jako další jsem dostala tady z tuhle sukni, mám k tomu i svetr, ale ten svetr už jsem měla a dostala jsem k tomu sukni, takže mám takovýhle krásný set, což je strašně super. Dále tady máme takhle na vlasy něco, já jsem to teda ještě ani nestihla rozbalit, ale vlastně vy tam máte, jsem pochopila, asi nějakou žehličku a vy přejedete po těch vlasech a měli byste tam mít kamínky, nebo nevím, ještě jsem to neskoušela. Jako dále jsem dostala tady tyhle kalhoty, kamínkový takový, ty už jsem měla teda ve škole. Jsou taky hrozně hezký a k tomu mám i takovýhle komplet se svetrem a to se mi fakt líbí strašně ten komplet. Jako další jsem dostala takovouhle bednu a v ní je taky spousta věcí. Jako první takováhle taštička, kde si můžu dát svůj make-up, různý prostě kosmetický produkty. Jako další tady máme takhle na štětce nebo na různý malovátka. Potom tady je takovýhle na štětce, na čistění štětcu, tak to se takhle přitisknete k umyvadlu a vlastně můžete mít ten štětec, což je hrozně super. Dále jsem dostala tady ty 3 blendry, třeba na pudru, na tvářenku, na make-up a tak. A pak jsem dostala ještě tohle jako šablon takovouhle na linky, takže jsem zvědavá, jestli to funguje. Ještě jsem to nestihla taky vyzkoušet. Jako další tady máme tenhle černý svetr, který je fakt hrozně hezký. Má tady takovýhle jakože perličky na zapínání, takže ten je fakt hezký, ten taky nosím do školy nebo třeba k babičce a tak. Dále tady máme další svetr a to je takovýhle hvězdičkový, takový šedočerný a já miluju hvězdy, takže prostě musím mít svetr s hvězdičkama. A jako jsem dostala tady tu knížku Lidské tělo a ona je tak napůl 3D, vypadá třeba takhle. Tady máte prostě ruku a když ji odklopíte, tak tady jsou kosti. Potom povrch kosti, tak tady si prostě o tom můžete něco přečíst. A tady můžete vlastně vidět, jak se dokážou hýbat naše končetiny
a tohle knížka se mi určitě bude hodit na přírodopis. Takže tohle byly moje dárky z Vánoc. Já doufám, že se vám moje dárky líbily, tak dejte like a odběr, ať vám neuniknou další videa a ahoj! Goodbye!